Když je v názvu zastávky Hřbitov, pochopitelně si představíme nějaký okraj obce nebo městské části, kde zástavba postupně přechází v les, pole, louku nebo něco. Takhle to ale v Praze v některých případech nefunguje. Vinořský hřbitov a Hrnčířský hřbitov jsou skoro nejvýznamnější zastávky v dané oblasti a i Krčský hřbitov se postupem času dostal do stavu, kdy v okolí příliš prázdna nenajdeme. V roce 1974 s otevřením prvního úseku metra přes Pankrác, to je touto ulicí asi 600 metrů rovně, vznikla autobusová linka 193. Ta tudy dosud jezdí a staví právě u stanice Pankrác na jedné straně a Budějovická na straně druhé. Už při otevírání metra existovalo celé sídliště Pankrác 1, které vidíme, a lidé z něj obvykle chodí jednoduše pěšky na metro. Na opačné straně silnice se zase rozkládá sídliště Horní Krč a jediný důvod, proč většina lidí z toho sídliště nevyužívá zastávku Krčský hřbitov, je, že to mají k metru Budějovická zase pěšky blíž. Mezi sídlištěm a ulicí Na Strži se zastávkou konečně nalezneme i samotný hřbitov a potom jediný opuštěný pozemek, který snad před 20 lety býval sportovištěm. Od výstavby okolních sídlišť okolo roku 1960 je tedy toto místo obehnáno množstvím panelových a jiných domů, které to tu jaksi zobyčejnili. Více než autobusová doprava je zde tedy asi využívána pěší doprava a tím se dostáváme ještě k zajímavému jevu autobusového pruhu v ulici Na Strži. Jeden ve směru do centra, tedy Pankrác, vede nepřetržitě od minulé zastávky podél zdi Hřbitová až sem a může tak autobus v případě zácpy poměrně zrychlit. Ze stejné doby pochází i ten na opačné straně silnice, který ovšem začíná jen 50 metrů před nástupištěm, což na rychlost hromadné dopravy zásadní vliv mít nemůže. A ani tak nebyl zamýšlen. Jeho údajný hlavní smysl spočívá ve sklidnění dopravy před přechodem pro chodce tak, že bude většina aut jezdit jen v levém pruhu a přecházení bude bezpečnější. Vtip je v tom, že ve zbytku ulice Na Strži je pravý pruh využit pro parkování, takže tam stejně nic nejezdí. Je proto otázka, jestli je místní opatření skutečně tak efektivní, jak je oficiálně psáno. Doufám, že jste si také všimli, jak je tato čtvrť zelená, ale za to může asi jaro. Dnes dávám zastávce Krčský hřbitov 31%, protože jsme v sídlišti a to prostě nic převratného nebývá.